Překvapení, to je pro mě Mazda CX-3 a to nejsem fanouškem crossoveru, ale tohleto auto je prostě hezký. A nejenom hezký, ale i dynamický. A to nemá pod kapotou turbulízu. V Mazdě vzali základ z dvojky a postavili na něj CX-3. To auto je teď delší, vyšší, ale působí velmi kompaktně. Kufr je tak velký, že se do něj vejdou i dioptrické brýle, ale když vyhodíte tohleto falešný dno, no, tak se tam vejdou i sluneční. Přední sedačku mám nastavenou podle sebe, to znamená 176 cm. Ještě, že jsou ty opěrky tak tenonký, protože na kolena tady mám místa jen tak. Na druhou stranu, dítě v autosedačce tady bude mít spoustu místa. Srdcem CX-3 je tenhle ten skvělej 2-litrový nepřeplňovaný benzíňák. Nepřeplňovaný znamená bez turba, přitom je vynikající, pružnej a úspornej. Za volantem CX-3 si najdete ideální pohloub během chvilinky. Palubka je hezká, celkem jednoduchá. Rozhodně se v ní nestratíte, protože ono není na co koukat. Displej, krásnej, přehlednej, výraznej. Tady kapánek trčí, tady jsou 3 otoční ovladače, vstupy na nabíječky, uprostřed jednoduchá kaplička, velký rychloměr, nalevo pidi-otáčkoměr s nápovědou, kdy přeřadit, napravo ukazatel spotřeby paliva, a to je sympatiák, protože ukazuje průměrně 5,9 litrů naturálu na 100 a to je velmi slušný. Musím teda zmínit a pochválit super výkonnou ventilaci. To je tady během chvilinky obrovský horko. Škoda, že tady není loketní opěrka. Zase na druhou stranu chápu, že u tohle auta spíš řidičky ocení to, že tady mají 2 držáky na nápoje. A velké laté. Jízdní vlastnosti tohle auta jsou naprosto předvídatelné, odpružení je tvrdší a tím to tak jako končí. Auto vás rozhodně v zatáčkách nějak nepotrápí, nic záludného nečekejte, maximálně tak mírňonkou nedotáčivost, ale to musí být zatáčka, která utahuje. Posilovač řízení z tohle auta nedělá žádný sporták, nevybočuje z průměru, řazení je naprosto přesný a s motorem spolupracuje perfektně. Fantastické je na tomhletom autě ten 2 litr bez turba Skyactiv s výkonem 88 kW a točivým momentem 204 Nm. I když se rád nechá vytočit do otáček, tak zabírá příjemně už od spoda, od těch 1800. Na 4 prakticky to auto může jet furt a zabere i v prudším kopečku. Je překvapivý a sympatický, že Mazda se držela objemu, který prostě ničím nenahradíš. Musím zmínit i start-stop systém. Mazda ho pojmenovala iStop, jakože chytrý stop systém. A spočívá to v tom, zkusím to vysvětlit teda jednoduše, jo, že když ten motor vypne, tak jeden z těch válců zůstane v poloze, aby při nastartování byl okamžitě k zážehu. Aby ten startér jenom ťuknul a to auto okamžitě chytlo. Pochopili? Mazda dělá bezva auta. CX-3 je toho důkazem. V Mototechně najdete nejenom tuhletu zánovní Mazdu, ale další stovky aut.